Já jsem si zapomněl soud, já než... Víte, děvčata, já tady v tom taky tancuju. Můžete nám to pustit ještě jednou? Jo, já jsem si to říct připravit ještě jednou, děvčata. Jste připravený? Jo, ještě počkej, musím vás, já to nestíhnu se přemýknout. Až zajdu, tak potom byť. Hlavně mě holky při tý závěreční tý labuti, jak budu dělat, tak mě držte. Já bavím na celu. Nebo mi prdnou mě kartě. Čau. No to je moje Elinka. Já na ní máma, to je moje služečka. Fakt jo. A slubí ve škole? Co? Slubí. Ani ne. Tak to je dobře. Thank you.